Čau lidi, vítejte u mého dalšího videa na mém kanále. A dneska tady máme zase Roblox. Omlouvám se, u toho minulého dílu blbl mi tam mikrofon, tak tentokrát už by to mělo být lepší. Dneska si zahrajeme takový tycoon, jmenuje se, nebo simulátor, jmenuje se to Theme Park Tycoon. Takže to zapnem. V téhleté hře jde o to, že si stavíte svůj zábavní park. Takže to. Máte tam samozřejmě i omezený počet peněz a takhle. Jo? Já už jsem tuto hru teda hrál, čekal se na ní nějaký kámoš. A to. My teda tady začneme, tady když si klikneme na nějakého toho hráče, nebo toho návštěvníka, tak potom vidíme jakože tohle mám, to fakt komplexy. Tady máme daily bonus, že si to vezmeme, tak. No a tady máme vlastně kolotoč, jo? Takže my tady dáme krásně takhle první kolotoč, dáme tady vchod a východ. A teďka čtyřkou myslím, jo, čtyřkou, tady dáme cesty. Cesty. A tak. Já jsem to tady teda trochu pokazal, takže tady vymažu kousek téhletý cesty. Teď to tady napojím takhle. Jo, a máme tady první klouzavku. A můžeme ji tady otevřít. Dáme trochu za 9 korun. A lidi už tady na to můžou samozřejmě chodit. Tady vidíme, kdo na to chce jít. Zatím vidíme, že tady na to teda nikdo nechce, ale uvidíme, třeba semka někdo přijde. Uvidíme. No, to bychom měli teda takhle první atrakci. Nebojte se, Planet Zoo bude taky. No a tady už vidíte, že tady Santana už na to jde, zaplatil nám tu penízky a jde tady na ten kolotoč. Jo. A my si toho teda můžeme sednout taky takhle. Můžeme si takhle první pohled, ale to asi nebudeme. No a tady už jdou další lidi, jo, prostě takhle to funguje. No a já si dělám tady vždycky za začátku, když jsem to hrál, tak si tady vždycky udělám jakože obchůdky. Protože ti lidi mi tady pak žvou, že jako hej, kde máš obchody, jak to, že nemáš obchody? A takhle, jo, což my samozřejmě nechceme, takže my jim tady všude dáme ty piknikové stoly. Ať si mají sednout. A tady ve stolu si můžeme dát tady jídla a pití, což je jako fajné. Je. Tak když tady jsem to trošku pokazil, smazat. Tak, dáme to takhle. Tak a to bychom měli takhle začátek. Potom samozřejmě tady můžeme udělat nějaký dekoraci, ale tak to až udělám. A jak vidíte, tady potom máme hvězdy a teď můžeme se i pojmenovat svůj park, takže já bych ho pojmenoval třeba YouTuberský park, jo? Aha, tak ne. Tak dáme jenom YouTube park. Potom se tady můžeme třeba nastavit jako třeba, já nevím, co budeme chtít tady okolo, jestli třeba tady to nevím. Ale my si tam asi necháme, dáme si tam asi sníh, protože ten sníh vypadá mega hezky. To. A taky je se mnou moje ségra Emička, která se za mnou napojila a my se za ní můžeme je takhle podívat, když to teda najdu její park, jo. Tady máme Emičky park, Emička tady teda, už chodíš do kola? No tak ukáž mi tu kameru. A jo, Emi, tak otevři tu atrakci, na. Jo, dobrý. Udělat pití jídlo a pak
Jo, Emička už si to tady taky připravuje, což je fajná. Já jdu zpátky, když se podívat ke mně? Jo, to jenom tady. Emi, tudy, jo? Tudy. Jsme hnedka naproti. Ne, jako dobrý, jenom že jsme hnedka naproti sobě. Tak se to můžu dát do sebe, jo. No, to je jedno. No, tady máme to pod. Možná si tady dáme to oplocení, protože tady zatím asi nic nebude. Já tady takhle si to asi oplotníme, protože tady asi nic v budoucnu nebude. No a my si tady uděláme vstupenky. No, nebudou to úplně vstupenky, ale chápeme se, budeme dělat, že to jsou vstupenky. Takže my tady dáme custom stalls, dáme si tady vstupenky. No a máme tady hezky tu. Máme tady to. Jak se tomu říká, no. Lístky. Nebo jakože prostě, abyste mohli jít do tohohle zábavního parku do našeho, tak si tady musíte koupit lístek. Nebo tiket. No a jo, tak tady už je lidí dost teda, no. Tady to vypadá dobře, No, bychom se mohli vrhnout na další atrakci, což bude tady Intense Rides a máme tady ty Space Ringy. Já bych je dal někam, no třeba semka, takhle nějak k tomu obchodu. No, k těm obchodům. No, my tady dáme si Q-Pets, samozřejmě plenky, však už to znáte. A dáme si tady toto. Otevřeme, trochu zmenšíme cenu a už tady můžou chodit krásně lidičky. Jo, tahle ta hra sice není moc náročná, ale když nevíte, jak to hrát, tak už víte, ale to je jedno. Máme tady nějaký stromky na ozdobu, jo, jako to ozdobíme. Jak to trochu vypadá. Kaktusy třeba můžeme tady dát. Tak. To můžeme dát třeba i nějaký kamení. No, my tady máme tu a máme tady nějakou misi, takže si tady dáme start mission. Jo, máme si tu, máme koupit atrakci s kouzavkou, ale tu ještě kupovat asi nebudeme. No, potom, teď chceme, kde seš? Jela na blbou stranu. No a už tady lidi chodí na tu druhou atrakci, paráda. No tady to teda nebude moc živý asi, ale uvidíme, no. Nějak to třeba půjde. Běž prosím tě do svého parku. No a běž na tu druhou stranu. Proto tě, jo, už tě vidím. Čus. Máme tady hezky pojmenovaný park, YouTubeový park. A my běž se klidně podívat. Jo, já taky, já už letím. Běž se podívat, jaký to tam mám. Už tady máme druhou atrakci. No tady, ježiš, tady je taky lidí dost teda. Už je tady taky pár lidí. No paráda. Ahoj. Ček už jsem ti dal. No
No však tak se běž podívat zpátky. No vidíš. No a samozřejmě musíme tady dát odpadkový koše, protože lidi jsou prostě prasata. Jednoduše řešeno, jsou to prasata. To se mi nepovědělo úplně. A dobrý, odpadáky by taky byly hotový asi. Jo, důležitá věc. Hodně důležitá věc. My totiž potřebujeme záchody. Potřebujeme záchody. Budeme potřebovat 2 záchody, protože holčiči a klučiči, že jo? Takže si tady uděláme malinko místečka. Dáme si záchodky. Máme tu záchody. Jdeme si to přebarvit, tady bude kluk. Tady holčina. Paráda. To bychom měli. No a náš park vypadá zatím velice dobře. Paráda. No právě. No však právě. Ok lidi, tak pro dnešek by to asi bylo všechno, nebo ještě teda uděláme teda tu uděláme tady ještě tu schůzavku teda, jak nám říkali, což bychom mohli teoreticky udělat hnedka tady takhle zatím. Jo. Žádný vchod, neboj se, budeš mít vchod a východ třeba tady. Tak ještě rychle teda doděláme toto a pak už se s vámi rozloučím. Ten kaktus překáží. Takový to kaktus překáží. Ne, jdu prčit, to jsem nechtěl. To jsem nechtěl. No jo, no to je tak, když se vám něco nepovede. Toto a takhle, no paráda. Máme teda tady další skluza, máme tady teda další atrakci. Oni mají rádi skluzavku, když je hodně levná, takže ji dáme za hodně levnou. Ale to, no, myslím si, já se s váma teda pro dnešek rozloučím, dám tady teda ještě stromky a pak už se s váma opravdu rozloučím. Bychom mohli tady dát. No, já se s váma pro dnešek rozloučím, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dávejte lajky, odebírejte mě a u dalšího videa zase někdy. Čauko!